Hej, ale Radikal se vyšvinul na to, že to nikdy nehrál. A já jsem Maki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. A Davidem právě se připojil. Dneska opět budeme se převlíkat. Mělo by tam být něco nového asi ohledně Velikonoc, jsem na to zvědavá. Četla jsem si komentáře u posledního tohohletoho videa, který jsme točili. A prý ten Hábit už tam je nějakou dobu. Sorry, já jsem si toho prostě nevšimla. Tak Vendo, co je nový, prosím. Já si vzpomněl, že jsme to teď nedávno hráli s Iris vlastně, a tam vlastně byl ten update s těma zajíčkama. Vlastně s těma šatama tam bylo, podle mě. Můžu to dát za sebe? Ne, nemůžu. Jo, nevím, ale nicméně můžeš aspoň ukázat věci, co jsme si díky Iris odemkli, ty nový. Pravda, no to jsem úplně zapomněl. A jo, jinak, teda naše téma je... Namyšlená holka. Namyšlená holka. My jsme si pomocí Iris otevřeli podle nějakých kódů, který nám poradila. A jsou tady nový podpatky, hustý. Věci. Máme tady šaty, teplákovku, což je mega cool, kabelka, to je celkem taky rajcovní. A pak kraťásky, dlouhý tričko s dlouhým rukávem. Já si to možná i dám na sebe, protože to je celkem i hezký, ale možná bychom to dali do nějakého vzoru. Nevím, co si mám teda... No. Namyšlená holka bude mít určitě na sobě věci, které hodně budou vyzývavý, co? Já, Vendo, vůbec nemám páru, ale já si dělám stračenu. Ne, to si dělat nebudeme. Cože, stračenu? Stračenu, tady je prostě motiv jako kráva. Stračena, Ježiš. Jako prostě... Dobře, to si dávat nebudem. A mohli bychom tohle. Já použiju teda tenhle ten komplet, který my jsme si teda otevřeli pomocí Iris a kódu. Máte dokonce i mašly na takhle na vršek, což je mega cool, jo. Teda aspoň mně se teda líbí, je to celkem něco zajímavého. Upřímně nevím, jestli jsme to teda používali nebo ne. Myslím si, že ne, jo, ale... Jako jistá si tím nejsem, ale jako myslím si, že už takhle bych to mohla nechat. Ne, dělám si zranu, jdeme na vlasy a pak se podíváme na obličej. Říkali jsme sice minule, že bychom chtěli si pořídit VIP, ano, chceme stále, ale nějak jsme se ještě jako k tomu nedostali. Nedokopali, no. Nedokopali. Nějak jsme se k tomu nedokopali, teďka nechápu. Ale budeme to brát tak, že to VIPčko bychom si mohli pořídit na příště, protože předpokládám, že nebude nějaký extra velký asi update teďko hned potom. Jo, to je taky pravda, to je pravda. Dneska jenom prostě jsme chtěli ukázat věci, které jsme získali pomocí Iris. Dokonce i přidali novou kůži. Máme tady červenou a žlutou. Tuhle růžovou jsem dělala, ale nebo možná už to tam bylo, akorát já jsem si toho nevšimla. Sorry. Jako ne, že ne, mně se ta postava líbí upřímně, i když má ten obličej, ale to nevadí. Mám ještě 2 minuty 30, tak si jdem tady sednout a něco teda dáme na sebe. Nevím, jestli jsem, jo, tohle možná už tam bylo. Já jsem vlastně komentovala tyhle ty hezký řasy a možná tohle je možná nový a vypadá to divně. To byste dali jakože namyšlená. Mně přijde spíš jako, že bych chtěla udělat spíš jako roztomilou než namyšlenou. Dobře. No co, můžu si dát tenhle obličej. Už tam je, jo, já ho mám. Sorry, to mi nepřišlo, vážně jsem získala, nebo někdo mi dává party, což nechci, sorry. Ale jdeme si dát tyhle ty. Já si musím dát na sebe nějaký to, že barvu. Barvu? No, tělovou nějakou, že jo? Jo, ta tělovou. Jakou barvu jenom jsem myslel? Proč jako tohle nechce jít jako na ty boty? Mně by se to jako líbilo. Hele, to ti nepovím. Tam. Nejsou tady náhodou nový ty, nový nějaký, nejsou tady žádný nový. Já jako dávat nemůžu, jo? Co? No, účesy jsem si myslel, víš, třeba. Jaha, no to asi ne. Ty bogo, fakt na tyhle ty boty nejde jiná barva, jo, tam fakt můžete používat jenom tyhle, okej. Co myslíte, co by bylo celkem zajímavý k tomu hodit? Mně by se v celku líbilo něco takovýhleho, že to udělá úplně jiný kontrast. Já chápu, že Vendovi se to opět nebude líbit, ale to mě nezajímá. Ale mně se to nelíbí od sebe kdykoliv, hele. No právě, proto si myslím, že jsme si už jako na to zvykli. Jo, já už tím takový to, já už s tím spočítám jako. A teďka bych možná k tomu dala tyhle ty černý, co máme na tu mašli. No jo, proč ne? A kabelčičku taky použijeme, tuhle tu novou, jo. A to bychom použili v této černé verzi. Pak bychom udělali žlutý doplněk a žlutý doplněk. Já bez legrace doufám, že se ti moje namyšlená holka bude líbit. Jo, věřím tomu,
Ne, to bude růžový, ano, ano. Dělám to všechno do té barvy, kterou jako jsem celou dobu použila, jo, já si myslím, že asi dobrý. Teoreticky bych ještě samozřejmě na sebe měla jako nahodit nějaký šperk. To nechci, počkej, dobrý. Pásek se mi upřímně nelíbí. Kolik máme ještě? Ježiš, 4 sekundy, počkat, to jsem nestihla. Tam nedojdu. Já mám divný děčko na ušnice, co jsem jí to dal? Bože! Já nemám šperky. No tak tohle to jsou taky divný holky, to jsou spíš fitnessačky. Já, jako jo, ale tak jako co si budeme, ono v dnešní době jakože namyšlená holka nosí zaříznuté legíny, nejlépe ještě takovou s tou vystuženým zadkem, ne-li jako našitým zadkem, nebo jak to mám co jako to vysvětlit. Je? Ty co ponožky v těch botách. Tohle je celý hrozný. Mně se nelíbí, já nemám ráda, když lidi nosí ponožky do jakýkoliv podpadku, to je takovej humač a nechápu, kde to vzali. Já nemám ani ráda, jako když kluci nosí vysoký ponožky. Tohle tak jako tohle... obyč. Ale ten mobil jako je dobrý, jo. Lepší než tamto, možná se mi to líbí. Jo, dal jsem 2 hvězdičky teď. Já 3. Já 3. Jako má značkou kabelku s páskem, to je dobrý. Nevím, my asi jsme takový, já nevím, žijeme trošku s vědou jinak, již zase tohle ty ponožky. Lehce řekl, že to je spíš tatínková holčička, že to jo, vykaže, že tatínek jí všechno holčička, zaplatí. Ano, ale ty ponožky, ježiš, to je takový humač. Holky, to pokud na to koukáte, jo, nikdy nenoste ponožky v podpatkách, jakýkoliv, jestli jsou to sandálky, nebo podpatky, a tak to se mi líbí, Vendo. I když jako mám tam výhrady, jako líbí se mi to, ale mám tam výhrady ohledně teda toho řetízku okolo krku. No to jsem právě dal, že většinou jakože jaký to, jakože, ha. No to je jedno. Hodně vyzývavý, ale za mě OK. Já v tom prostě vidím, že to je... Má říct. Já v tom prostě vidím, že to je holka, co jde zase lyžovat, no sorry, prostě ne... Jako je pravda, že ta bunda prostě, nebo ta vestička, strašně... Co to? Dobře. To mně spíš přijde, že jdeš do bordelu, ale dobře. Hmm. Ale dám ti 4, protože na tebe je to velmi vyzývavé a mně se to líbí. Já ti dělala taky 4. Vlastně všiml si, že my jsme si nikdy jak neřekali, jako kolik 4. bodů si dáváme. Jo, to je pravda. David má VIP, nebo se mi to zdá. Jo, koupil si VIPčko z Metek 1. Tak to ne. Dávám ale 4. To je docela dobrý. Dávám 4 za ty vlasy. A za to VIP. Ne, že bych mu to záviděla, i když možná trochu, no. Ale to. Jako... A tohle je jako... Ha, to podle mě nestí. A ten chlapský obleč je fakt cool. Dík má na sobě 2 věci, no to vůbec nedává logiku. Podle mě logiku. Tam bude víc. Podle mě se připojil jako naposled, ale to vůbec nevadí. Rychle něco jsi... naklikat. Počkej, všiml jsi, že my si tady vůbec neříkáme jako hvězdičky, kolik jako si dáváme nebo tak, že vůbec jo, no. To neřešíme. Což a je jako fajn, si myslím, aspoň taková lepší změna. Tohle je co sakra. Nevím, ale ty zelený vlasy jsou dost zajímavý. Nebudu kecat. A zároveň i mají tady strašně zajímavý styl VIPčka. Máte to tam jako měsíčně. To je neobyčejné. My máme téma, že jako mimozemšťany nebo co? Já nevím, já upřímně ani nechápu, proč tam tenhle ten obličej je. Já taky nevím. Co si o tom obličeji myslíte vy? Za nás je to úplně scestný, proč to tam vůbec je? Tady tomu bych dal 5 hvězdiček. Dáme? Ne. Já to povedl, fakt ne, škoda. Chtěli jsme někoho vyšvinout, teda já aspoň. Nevadí. Teď jsem se napojil. Očividně hodně kluků se na tebe připojilo, Vendo. Koukám, no. Dost nezvyklé, ale... My 2 jsme tam pěkně. Jo. A tohle se mi, co jsem udělala, se mi fakt jako líbí. 34. No jako máme, jsme pěkné kočandy. Jsme jako fakt jako hezký. Ježiš, já mám tu polohu. Radikal se připojil. Ne. Ajajajajaj, pojď Maky, uděláme si fotečku. Doufám, že tam taky zůstane a že teda nám něco vytvoří. Něco podle Radikala, co si budeme, moc často si to nestává, že by se připojil na takovouhle hru. To je pravda. Nebylo náhodou tohleto pozadí minule zelený? Ne, asi bylo černý. Nebylo. Asi bylo černý. No to Radikal. Jsou krajší, vážně. Rozhodně. Takže Maky, jdem se slíkat a jdem se připravovat na další kolo. Jdeme se odhalovat. Ano.
Upřímně škoda, že třeba se nedostávají odměny za ty hvězdičky, třeba že dostanete nějaký outfit, že se vám otevře nebo něco takového, to by bylo celkem zajímavý, že pro co horror movie. Ty krát, no tak to je zajímavý téma teda. No to teda. Vůbec totálně nevím, jako co bych si měl dát. Já jdu možná začít s tím, že se jdu podívat, jaký bych si možná dal make-up, že bych dal právě nějaký něco z hororu prostě, no. No tak to je těžší. Jo, tohle. Je tady jak ubrečený obličej. No, takový ten modrej. Modrej? Dobře, takhle. Lidi, upřímně, nevím, co si dát. Jak jakože nevíš? Já si možná udělám to, že budu balerína, nebo něco takového. Ježíš, ten modrý je fakt divnej, ten si nechám. Ten mám taky. Že bychom byli jako balerína, nebo něco takového, jakože baletka v tom smyslu, nevím, uvidíme. Ale nevím, co si mám dát jako na vršek. to je celkem složité. Já vím, co já budu. Taková ta mrtvá nevěsta. No, vždyť jako něco v tom smyslu jsem chtěla dělat, ale nakonec, já nevím, co mám dát, ale k tomu završek, to je strašný, tady není nic. Hele, to ti asi neporadím. A tohle vypadá celkem zajímavě, sice to nevadí, vážně. Někdo mi řekl, ať se podívám dolů, moc hezký spodek. Jak jako? No, když budeš mít cukni nebo něco takového, tak se úplně jdi dolů. Tyjo, všichni lidi tady maně používají červenou, já bych šla asi do modrý, do zelený, do růžový. Červenou? Budu černá. Jako kdybych byla modrá, to bych mohla jít do té takový tý modrý nevesty jako, když má tu kreslenou, že jo? Nebo uděj avatara. Nemen. Nemen, co by se napadlo, uděj avatara, nazdar. Jako jsem něco modrá. Tady... Protože tady to vidím, že ty jsi fakt hrozná, jak jsi modrá, to je fakt hrozný. Já to si dávat nemeru. No. Necháme tuhle tu světlou pleť, protože to je, ale vlasy to jsou důležitý, já to bych zapomněl. Třeba bych byla plešata. Ó, tady někde má křídla, to vypadalo mega cool. Ty bys chtěla být plešatá, jo? Ne, to ne, tyhle ty vlasy jsou divný. To byste si dali jako na hororovou holku. Že bysme zkombinovali nějak více vlasů. To by celkem mohlo vypadat zajímavě, sice nevím, jaký vlasy. Ty já tihle nepovím, ale jako zkouším taky tady něco dávat takhle všechno dohromady, ještě teda žádný vlasy teda taky nemám. Ještě ale na jako... krk tady musíme něco dát. Já si teďka říkám, že tyhle ty vlasy ještě dám dopryč, tyhle ty hnědý, protože jsem je nedala do černý. A bylo to vidět. Takhle nechtíky si změníme, sice ty taky nejsou vidět, ale to vůbec nevadí. Tak, co byste tam lidi ještě přidali? Já bych tam ještě něco přidala, něco mi tam jako chybí, rukavičky. Já jdu na ty vlasy už konečně, musím něco vymyslet, protože já už fakt nevím. Ale já asi jsem hotovej, jenom teda jediný, co mi schází, takže bych si vzal nějakou kabelku. No, nad tím jako taky přemýšlím, ale já nevím jakou. Dokonce tady někdo dělá kluka, což jako jo, proč ne, tyjo. Já bych teda do toho nešla, ale jo. Když tyhle ty rukavičky jsou hezčí. Ježi, já tě tady vidím. Vidíš mě? Radši jsem odešel. Radši si odešel? Jak ano. Jako, že si radši odešel? Prostě jsem řekl, že fuj. Jak jako, že fuj? Co kdybychom no tady nabízeli, jak to říct, nějaké dobrutky, který, jaha, sakra, už jsem skončila. No. Ten nejhorší, že já nekoukám na ten čas. No tak tohoto je, že ne, že hororový film, ale že jdeš jako na pohřeb, což máš všechno černý. Jo, ale takovýhle šaty jsou teda trošku nevkusný a pohřeb, ale dobře, dávám jedničku, protože to není hororový. A hlavně ta kravata, ta vůbec k tomu nechápu, ta proč by měla být. O, tak tohle vypadá velice dobře. Jo, jakože Joker a tam to jako duch. Dávám 4, kdyby tam někdo byl lepší. Ale chápu. Hodně se mi to líbí, ale většina lidí asi bude mít tenhle ten obličej, protože co si bude fakt vypadal nejlíp. Jo, všechny, jak tam jsou držkový. Tohle je taková Samara. Jo. Hodně. Girl holka. In bad, jakože holka toho z koupele, nechápu. No, jakože z vany. Studna, z vany. Ty jako teoreticky takový ty utopení, to je taky hodně ve filmech budíš, no. Ale to, tak Vendo. Vypadáš velice dobře. Taková mladá Dimitreska. No já bych spíš to viděl na něco tu jako... Tu dceru, nějakou z těch dcer. No,
Ale jak já jsem chtěl teda udělat tu mrtvou nevěstu, anebo mi ještě napadlo někoho z Adamsovy rodiny, no. Adamsovy rodiny, ty moc na to nekoukáš, tohle taky je hezký, takový upírka. Hezký upírka, ano. Rozhodně dávám 4, protože je to hezký, splnil si zadání, mně se to líbí. Já jsem dal 3, protože mi tam trošku chybí jako ty detaily nějaký, no. Červený vlasy mi k tomu nejdou a i ta pleť taková, no. Ale mně se to líbilo, mně se to líbí. Oh. Vendo, tak co? To srdíčko je hezký, to se mi líbí. Tak, máš tam ode mě poprvé sad 5, tyjo. Oh, ne, že, lidi. Ale jo. Zasloužila jsem si jí. Mně se to líbí, že jsem, jakože to. Ale taky bych to přirovnala nějak k tý. Tak to je divný. Kámo, tak to je úžasný. Ne, co je na tom úžasnýho? Dobře, když to není to hororový. Ale tako, jako. Promiň. Hodně sci-fi spíš, ale mně se to líbí. Promiň, Davide, máš za mě 2. Ben na to srazil. Co to je? Ale asi kdybych tohleto potkala jako na ulici, tak se leknu. No to se lekne každej. Rozhodně. Ale jako co se týče filmu, tak asi ne, ale jako v realitě bych se lekla. To bych se spíš říkala, sakra, co to je. Co je tohle? Ne, kluci. To je Ariana Grande v hororové verzi? Hele, kdyby tam bylo něco jiný obličej, tak možná bych i k tomu jako šla, jako jo, i když fialový vlasy, nevím, ale hororové to zrovna není. My většinou koukáme hlavně podle toho, zda to je teda podle toho zrání, který tématu, tam je. Ano. Ano. To je jedno a to samý víceméně. To je ksertík, ten to měl úplně stejný, vlastně ten stejný nechci. Jo, to byl celý zelený, to je pravda. Takže, sorry. Sice to je strašilný ohledně toho obličeje, ale nezměnilo se to. Takže teďka zjistíme ještě někdo. A tak tohle to je taky dobrý. Ale těch to nic hororovýho. A tak dávám 2 aspoň. Vypadá to líp. Já dal bohužel jedničku, no. A vem. No jasný, ale třeba. Mně se vůbec nelíbí. Já jsem moc kritický v tom, to já nevím, já chápu, jsem kritický, ale je, prosím. Radikale, tak co to je? Ale jako dobrý pozor. Ale kdyby si tohleto potkal, třeba já nevím, nějakým cirkusovým hororu, kámo, mi neříkejte, jako že jo, se okej, dostal 3. Ale přidala bych to fakt do toho, nebo dala bych to do filmu něco, co je s cirkusem. Jsme tam. Oh, jak ještě potu dělala. Hej, ale Radikal se vyšvinul na to, že to nikdy nehrál. To jako jo, no, to docela čumím. Takový to úplně z fleku řeknu. Vidíte, mám to očkrtnutý, jsem dobrý. Je to jsem nejlepší a můžu to líbnout. Přesně tak, ještě k tomu tuhletu pozu. Teďka ji dělají skoro všichni, když to hrajete, já nechápu, tahle poloha je fakt dobrá. No nic, já bych to tady asi ukončila, já doufám, že se vám to líbilo, mě mega moc, ale snad do příště budeme mít i to VIP, teda snad. My se vidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.